Zeď vzpomínek. Můj obraz z roku 1954. Balón, alej, neznámý mecenáš, Jules Verne, lokomotiva, malá holka. A číslo. V tomto obraze jsou uzavřeny a patrny principy poezie malíře Kamila Lhotáka. Zpřítomnění času z konce zašlého století páry. Vzpomínky na dětství moderní techniky. V instalaci Technického muzea na Letné pomáhá Kamil Lhoták svými odbornými znalostmi při úpravách exponátů. Narodil jsem se v roce potopení Titaniku, 1912. Jules Verne a v ohradách tajemné stroje. Ano. Slunko v barvě suchých meruněk, jako v mém dětství na Folimance. To, že jsou stroje? No ne, to tak. To jen tak maluje Kamil Lhoták. Mou první četbou byl Almanach Secese z roku 1897. Umělecká i technicko-praktická rekonstrukce tvoří pro Kamila Lhotáka jednotu. Ano. V roce 1939 poprvé vystavuje v Beaufortově galerii a tak v začátku protektorátu tu dochází s vědomím surrealismu, ale v podstatě proti němu, k nástupu se snahou po vyjádření reálných souvislostí světa. Jakoby vliv Antonína Chytusyho se sléval s podněty Salvátora Daliho a Juana Miró, kteří v roce 1932 v Praze vystavovali. Vyhnány včelami nevyplouvají už ducholodi z živých plotů a smínů. Moderní doba. Zbytky periférie, živelný produkt bývalé moderní civilizace. Ploty u botiče. Krajina Lhotákovy inspirace dnes zvolna mizící. Boudy průkopnické se změnily v boudy cestářů. Modelka Manka. Ano. V její tváři nalezl malíř všechno mizející, to, co ona viděla taky. Ale už nemáme Laurinku, Douglasa a Scotta. Vavříny tenkrát dostával motocyklista, za kterým chodili vyšívaný holky z Vyšehradu. Otroubeno. Konec. Teď už může klidně pršet. Počet vyřazených pneumatik stále stoupá. Za starým obutím mizejí i staré stroje. Nad jiným terénem jdou malířovy sny. Jinde začíná hledat předměty hodné vyjádření. Jak se práší. Současnost. 1960.
Kamil Lohoták řekl. V katalogu mé minulé výstavy napsal doktor Dvořák o mé malbě, že je to poetický civilismus. Ale mezi tím civilizace zase o kus poskočila a spoustu té poezie odnesla od mých původních námětů o 50 let dopředu. Tak se snažím dostat do obrazu to dnešní. Všechno chce být opět řečeno, aby se mohlo opět proměnit v zeď vzpomínek. Ve svědectví dneška. Ano. Teď už může klidně pršet.